Ahojte, tady Jenny. Dneska si spolu vyzkoušíme úplně nový produkt, který jsem dostala já osobně na vyzkoušení a dostala jsem ho od začínající české firmy New Me. A jde o chemický peeling, který si nanesete na obličej a on vám odloupe všechny nečistoty, všechny zanesené pory a všechno tu špínu, kterou nosíte v tváři. Je to jedinečná receptura se spoustou kyselin, ale věřím, že to bude dobře fungovat. Kyseliny se běžně dávají na obličej, samozřejmě ty hydraulonové a takhle se jmenují. A tady jsou ještě vypsané i další, co neznám, ale poznám a sami uvidíme, jak budu mít krásně vyčištěnou pleť. Jsou k tomu i rukavice, protože tady píšou, že se to nesmí dostat do kontaktu s pokožkou. Asi jakože prostě s rukama, protože si chceme vybělit prostě v obličej od špíny a ne ruce. Takže já si nanesu rukavice a vyzkoušíme si společně tenhle ten úžasný skvělý peeling. Uf. Voní to zajímavě, ale čím víc to smrdí, tím je jasnější, že to bude fungovat. Takže si naneseme lehce na dva prsty a dáme ho na obličej a začneme ho krouživýma pohybama roztírat a nesmíme ho dávat moc blízko k očím. Prostě to naneseme a necháme to pár minut působit. Trošku to pálí, trošku cítím, že to štípe už teď, ale věřím, že je to normální proces, protože je to prostě chemický peeling a takhle to začíná pracovat. Fakt si to nedávejte blízko k očím, ale... Tahle firma se mi ozvala s prosbou, zda to vyzkouším a doporučím je. A tak to tady spolu uděláme. Já to nechám působit 3 minuty a pak si musím umýt obličej něčím, co tady ani nemám. Ale věřím, že budou stačit normálně vlhčený obrousky a že to společně dáme dolů. Tak já se strašně omlouvám, mě z toho pálí oči. Ale to je normální, to je normální, to je běžný proces. Já se vám ozvu za 3 minutky. Tak, všechno jsem to smyla dolů a jak vidíte, tak to začalo fungovat a můj obličej je lehonce zarudlej, ale to je jenom proto, že to teď funguje a ta pleť se mi vlastně čistí a deru se mi na povrch všechny ty nečistoty. Takhle to má být, takže se nelekejte, že jsem trošičku červená, nic to není. Trošičku se mi dostalo i do oka a přiznávám, že to trošku štípe, takže si na tohle, když tak, dejte pozor. Takže já počkám, píšou tu, že prostě to máte nechat chvíli účinkovat a výsledky uvidíte až za pár hodin. Takže já si jdu teď dát oběd a ozvu se vám tak za půl hodinky. Ahoj lidi, jsem zpátky po obědě a... Necítím se upřímně zrovna nejlíp, ale tady aspoň vidím, že to opravdu funguje, protože se mi začala loupat ta stará špinavá kůže a začne mi se obnovovat prostě moje pleť a až tohle všechno odpadne, tak pod tím budu mít pleť jak novorozenec. A já se omlouvám, mě ale strašně pálí to oko, ale věřím, že když si ho půjdu propláchnout ještě párkrát, tak to přestane a do rána budu mít nádhernou, nádhernou pleť. A teď se to trošku loupe, ale to máte jako s tetováním. A tenhle ten proces bude zakončený nádhernou pletí a já se strašně těším, až to budu mít za sebou. Ale firma samozřejmě je skvělá a tady aspoň vidím, že to opravdu funguje, protože jiný krémy si na sebe můžete patlat a ono se vlastně nic nestane. A tady prostě máte rovnou účinky. Já to oko nedokážu mít otevřený, já se omlouvám. Ale tady aspoň vidíte ty účinky. Takže
Já tomu nechám ještě chvilku a ozvu se vám třeba k večeru. Tak zatím. Ahoj to lidi, tady Jenny. Zapla jsem si zase video, protože jsem chvíli spala. A prostě vypadám strašně. Strašně mě bolí oko a přestávám na něj vidět. A začínám asi pochybovat, že to takhle má vypadat. Úplně se mi drolí kůže. Ale ještě tomu dám chvíli čas a ozvu se vám, když tak ráno. Je to strašně těžká cesta tohle. Ale věřím, že třeba ráno budu mít obličej jak děťátko. Tak zatím. Tak dobrý ráno lidi, tady Jenny, nelekejte se mě, musela jsem si ten obličej trošku zajistit, nebo když jsem si dělala ranní rutinu, upadlo mi trošku větší množství té kůže a masa, než jsem chtěla, ale ta pleť je opravdu už jemnější a já se omlouvám za ten svůj výstup večer. Psala jsem se s tou firmou a oni mi potvrdili, že tohle je normální, úplně běžný proces, kdy se prostě obnovuje vaše pokožka, takže se nemusíte bát, já se omlouvám. A vlastně tohle je úplně v pořádku. A dále mi pro vás 20% slevu, takže když zadáte Jenny 20, získáte na tento chemický peeling 20% slevu. A podle mě se to vyplatí, neboť budete mít úplně nový obličej jako já. A už se strašně těším. Dneska do večera už by to mohlo být všechno zahojený, možná tam budu mít malý stroubky, ale budu mít prostě nádhernou pleť a vy uvidíte se mnou a pak určitě využijete tenhle ten kupon. A jinak to oko už nebolí, já jsem v něm ztratila většinu citu a zraku a tak prostě už to oko moc necítím, tak je to dobrý. A uvidíme se večer, já si půjdu tohleto sundat a doufám, že už budu mít prostě nádhernou pleť. Tak zatím, vaše Jenny. Lidi, já se vám strašně omlouvám, ale mně teď přišel balíček a já jsem zjistila, že mi ten chemický pilik na obličeji přišel až teď. To, co mi přišlo včera, byly chemikálie na čištění koupelny a já to spletla. Já mám tolik spoluprací a já se tomu ztrácím. A já jsem si dala na obličej něco, co na obličej nepatří. Jako je tam oslepla, pane bože. Ale kód Jenny 20 stále platí.